Jak dlouho jsou hroši v pražské zoo? Hroši jsou jedna z prvních zvířat pražské zoo. Ten první hroch byl Petr v roce 1933, pak byla celá řada, další hrošice byla Zuzana. 70. lety a starým pavilonem tlustokožců začíná ten skutečný chov, kdy už tady byly zvířata v páru, kdy se začala rozmnožovat. Tam už si je pamatuju i já. A od roku 2013 je vlastně otevřen tady pro ně nový areál a v současné době tady vidíme za mými zády dva hrochy, samici Marušku a jeho posledního potomka Fandu. Jak je složitý udržet ty hrochy? Kolik lidí se o to musí starat a jak je to nákladný provoz? Nejsložitější na chovu hrochů je samozřejmě to zařízení. Každému je jasné, že hroch potřebuje vodu, hodně vody, potřebuje prostor, je to velký savec, takže vybudovat zařízení pro hrochy je náročné. Je to náročné i tehdy, pokud se o to pokusíte úplně základním způsobem, zkrátka pokud budujete pavilon a před pavilonem výběh s rybníkem. Pokud zkusíte ještě tu náročnější cestu, to znamená pohledy pod vodní hladinu, tak potom už jdete do určitého experimentu, protože neexistuje vlastně žádný návod, jak takovouhle stavbu postavit. Čili to je náročné. Ten samotný chov už potom tak těžký není. Na naší hroší rodinu stačí jeden chovatel denně, který se ještě stará o další zvířata, o antilopy. A hroši například jako strávníci taky nejsou moc nároční. Oni jsou vlastně specialisti na konzumaci takových hodně tvrdých druhů trav, která třeba ostatní zvířata nejsou schopná vůbec žrát a trávit, hroši to dokážou. Čili hrochy uspokojíte senem, i senem horší kvality, k tomu nějakou zeleninou. A překvapivě ani ty objemy nejsou veliké, stačí nějakých 40-50 kg denně. Zoologická zahrada prošla velkou povodní. Jak složitý bylo záchrana hrochu? Povodně v roce 2002 byly pro hrochy naprosto katastrofální. Ta záchrana tehdy prakticky nebyla možná. Informace, kterou jsme měli, tak hovořila o tom, že pavilon tlustokožců bude v té bezpečné zóně. To se nakonec nepotvrdilo. Tím pádem evakuace už nebyla možná, už bylo příliš pozdě. Navíc na stěhování hrochů je zapotřebí trénovat několik dnů. Takže v roce 2002 to hroši opravdu měli velmi špatné. Víte, že jediný, který přežil, tak byl legendární Sláveček, který přežil díky tomu, že se dostal vlastně až do patra pavilonu tlustokožců a tam vlastně na horním ochoze, kam normálně mají přístup jenom chovatelé, kam ho zvedla voda, tak tam přežil několik dní, byl objeven po kulminaci a následně po poměrně náročně vybudované lávce jsme ho převáděli do tehdejšího výběhu nosorožců, když už z něj voda poklesla. Tam se u něj střídali řadu dní zaměstnanci zoologické zahrady, polévali ho vodou z hadice, tak jak je hroší kůže citlivá, aby na suchu nerozpraskala. O několik let později už jsme hrochy stěhovali cíleně a nakládali ve Starém Slonimci. Na to jsme absolvovali trénink, řekněme, teoretický. Hrochy jako takové jsme netrénovali. Ten plán byl takový, že zkrátka nebyla jiná možnost, než že klapne, a klapnul. Hroši jednak dostali hladovku, tak aby ochotně vyšli někam na krmení. Jednak jsme si se specializovanou firmou, která obvykle přepravuje slony, nosorožce, tak jsme si domluvili velké kontejnery, ještě jsme upravili cestu, která k ním vedla, tak aby hroši neměli problémy projít. No a potom už zbývalo jenom hrochům otevřít vrata, hnát je tou dlouhou chodbou starého pavilonu.
tlustokožců a doufat, že se nám neotoční. Povedlo se nám to, nebylo to úplně jednoduché, ale hroši se nakonec o mnoho jednodušeji, hladčeji, než jsme čekali, přestěhovali sem nahoru. Řekněte mi na závěr, jak je složitý poznat, že hrocha něco bolí? Poznat, že hroch má nějaký problém, by měl jeho chovatel, který se na to zvíře dívá každý den, takže ten na hrochovi vidí, že zvíře nepřijímá potravu jako normálně, že jeho kůže není v tom stavu jako každý den. Říká se, že hroch má hroší kůži a tím bychom si mohli myslet, že hroch zkrátka je zvíře odolné a vydrží všechno. Není to tak, hroší kůže je sice silná, ale zároveň je velmi jemná, potřebuje zvlhčování, je v ní celá řada potních a mazových žláz, když jsou hroši příliš dlouho na slunci, tak produkuje jejich kůže červený sekret, proto se říká, že hroši potí krev, není to krev, je to vlastně takový opalovací krém, řekněme, který tu kůži chrání, čili byť je veliký, tak hroch není necitlivý.